Začnu volbami krajskými. A tam je zajímavé jedno číslo. Pokud jsem to dobře počítal a sečtu všechny získané mandáty ODS, KDU a TOP 09, tedy řekněme jaksi pocitově pravicových nebo středopravicových subjektů, tak součet mandátů těchto tří subjektů je menší než výsledek získaných mandátů KSČM. Volby nelze hodnotit z pohledu ODS jinak než katastrofu, než zásadní volební debakl a je třeba se ptát, proč k němu došlo. Já se obávám, že je dobré vždy hledat jaksi obsáhlejší odpověď a já mám dojem, že si za to můžeme my sami, můžeme si za to, co říkáme, jak to říkáme, kdo to říká, zda říkáme to, co si lidé skutečně myslí, zda existují ještě v ODS sběrná místa názorů zvenku, zda jsme schopni respektovat, jak se chováme, jak vystupujeme, jestli náhodou lidi už nepopuzujeme tak, že nám dali tady tohleto vysvědčení. Je to celostní obraz ODS. Bylo by nespravedlivé svádět vše na předsedu nebo na grémium. Je to výsledek práce nás všech, celé ODS, celého výkonu ODS. Jinak to nemohu hodnotit. No jak z toho? No přece jedinou možností je udělat viditelnou, zásadní, téměř řeknu okamžitou změnu, aby lidé viděli, že nám docvaklo, co se stalo. A hlavně, že v situaci, kdy na vrata buší komunisté, neboť rozdíl v zisku mandátu mezi sociálními demokraty a komunisty je minimální, tak za 2 roky může vyústit v to, že ODS ve sněmovně vůbec nebude a volby vyhrají komunisté.